Tohle je místo jako žádné jiné. Plné neobyčejných lidí, velkých nápadů a příběhů, které se nikdy nepřestanou vyprávět. Příběhů, které si podmanili celý svět. Tady nemají sny hranice. A překážky se mění v příležitosti. Odvaha a přesvědčení, že lze dokázat i zdánlivě nemožné. To všechno je tady doma. Zlín. Jedinečné místo nekonečných možností. 700 let města Zlína. Již brzy